Já jsem slíbil dramaturgii, že si připravím teďka trošičku směrem ke konci nějakou úvahu, jo? Aby to bylo v kontrapunktu s těma zábavnýma věcma. Já jsem o tom teda přemýšlel a musím říct upřímně, že jako úvaha přímo, to nevím, jo? Jestli je to, protože to by mělo být nějak, takže nevím, jo? Ale ne, měl bych jedno, jako napadlo mě, že já měl teďka narosky, rovno, jo, 47, tak normálně to probělo, že jsme udělali si se ženou takovou jako malou oslavu, nic honosného, prostě koupil jsem nějaký chlebíčky, vínko jsme si otevřeli, přiťukli, že jo, popáli pusa. No a jo, kluk se pak ozval večer, taky poslal SMS-ku blahopřeji, nebo spíš takový obličejíček, takovou tu, jak to je? Smajlíka, no, smajlíka, Mirek. Jako, od kluka, takže vlastně to nemělo chybu, a žena měla něco ke koukání v televizi, tak já jsem to uklidil, ty nedojedený chlebíčky, to jsem dal do igelitky a ledničky, aby to nevoschlo, a protože ona už se tam nějak smála, tak já jsem šel prostě dát cigaretu na balkón, jo. Moje paní nemá ráda, když jí kouřím v bytě, tak jsem si tam kouřil a teďka nahoře byly ty hvězdy rozářený a já jsem vlastně v té chvíli tak jako bilancoval, jestli ten život vlastně stál za to, jo. A ne, jako byly momenty teda, který bych neměnil, jo. To byly jako už proto, že já nevím, se užilo srandy a že jsme se nasmáli. Teď to víte sami, jako prostě to začalo už třeba na základce, jo, to nevím, co bych vybral, protože to byly mraky, ale vzpomínám si, že hned snad prvního ve druhý třídě, já nevím, jestli tvoja holka teď si vydala to přezutí a teď si nějak popletla ty mačkory nebo co a dala si levou na pravou, jo, a teď jako přišla do té třídy a takhle to měla úplně. Ale to byly jenom rozjezdy, jo, potom tak jako vlastně to přibývalo, ať už, nebo já nevím, jako, no ale samozřejmě největší grády to začalo nabírat na střední, že jo, to víme každý, jako to bylo, protože, já nevím, jsme byli, jo, to bylo na chmelu a teďka jako se muselo před snídaní ukazovat jako ešus, že máme umytej, jo, takže ruštinářka to kontrolovala a takhle všichni natáhli ten ešus, ona do toho vždycky číhla a teď jeden kluk si to prostě, já nevím, co to napadlo, ale prostě dá si ten ešus takhle na hlavu a takhle to držátko jako koukalo jako přes. Prostě ta koukala jak vyborana, jo, jako ta ruštinářka. A pak, jo, ježišmarja, to bylo, to jsme měli taky signály, jsme k tomu říkali, jo, to bylo jako, jak to bylo, jo, pípo to zvládá, to se říkalo na všechno, jo, to třeba někdo, já nevím, ukous nebo co, a všichni jako, pípo to zvládá. To se pak říkalo na všechno, jo? A pak stačilo říct už jen jako pípo. No. A jestli a pak poslední zvonění, že jo, to je kapitola sama pro sebe, protože pak už je všechno jedno, je to uzavřený, ta diskvalifikace a tohle to. A teď nevím, někoho napadlo snad mě dokonce, že si jako vemem, jako, že jsme vězňové, nevím. Proč, ale prostě neměli jsme nic jiného, tak jsme si vzali takhle pyžamo na sebe a takhle jsme se sešli a takhle jsme mašírovali jako, jo, jako ty vězňové, to jsme něco bručili a teď jsme přišli do metra, jo, a tam stál ten dozorčí a ty koukal jako blázen, jo, a kam jedete a ještě někdo do koho z nás napadlo a říkal jako na Pankrác jedeme, to já ne, to byl opravdu. To byl život, to jsem nezažil, to byl takový prčí strašný. A pak to, ne, pak to na výšce, tam na ekonomce, tak tam to taky bylo dobrý. To nevím, co bych vybral, asi nejvíc bylo na lyžáku. To zase jsme se měli rozdělit jako před chatou do družstev. A teďka jako jsme tam stáli takhle v té řadě a teď vždycky jeden udělal první, druhý, takhle se to rozdělovalo a teď jeden kluk normálně jako vystoupil a řekl najednou třetí. To bylo jak výbuch prostě. Tělocvikář prostě zbled, pak zrud, tak já nevím co. No a pak
pak nějak už to jako, tak jako přestalo, i když v práci ještě tam občas se něco, ale ne, chodíme na obědy vedle, jo, na ty poukázky a jednou tam bylo někdo od nás ze statistického a pak někdo z práce a mes seděli jako u stolu a bylo risotto, jo, a teďka jako jsme si to položili před sebe a teď jako, že budeme jíst a jeden z kolegů najednou říká, nechte si čvachtat. Místo nechte si chutnat, řek čvachtat. Což bylo, to tak odstartovalo nějak tu prču a teď, jak bylo to risotto před náma, tak ten můj soused najednou se na to podíval, na to risotto takhle dolů, jo, a začal dělat ding-dong, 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 protože v té době Krampol dělal takový ty Vietnamce, takový to ding-dong, má to kresebe, já tak nikdo, já nevím, takže... No prostě, jako když jsem tam stál a kouřil, tak jsem si říkal, že jako to stálo za to a že bych prostě neměnil, no.